Ahoj, já jsem Xero, je tady další středa a to znamená, že popovídáme o dalším strašném stroji. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. A já si myslím, že už nastal čas taky na nějaký prémiový stroj. A na dnešním streamu společně s Četem jsme se shodli, že je málo lepších kandidátů z osmičkových medek než T25 Pilot 1. Tenhle stroj byl k dispozici poprvé před několika měsíci a v bedničkách, relativně nedávno šel koupit. Ale tenhle ten stroj je totálně a totálně, totálně gerbič. Minimálně v porovnání s jinýma osmičkovými medkama, který najdeme. Uh, já na tomhle účtu mám drtivou většinu těch nejlepších, takže tady to porovnání. Tady, jako porovnávám fakt trash tank s tím uh, nejlepším z nejlepších, ale to v podstatě vlastně nevadí, protože uh, to nejlepší z nejlepších je úplný standard. Uh, skoro každý. No, v úzovkách, skoro každej, může mít Chiméru, uh, buráka, prožeto, Škodovku. A naš našli by se i další tanky. Je uh, spoustu dalších osmiček, který jsem neřekl, který jsou o tolik lepší než tenhle ten stroj, že já si myslím, že tady to je naprosto zasloužená pozice v této videosérii. Uh, ke statistikám tady toho stroje, hmm, vy nemáte tak nějak nic. Uh, Každý váš atribut je průměrný nebo podprůměrný, v ničem neexcelujete, což je, což je problém. Uh, v této metě, této hry potřebujete mít power spike aspoň na něčem, ať už to je dělo, nebo pohyblivost, nebo armor a ideální kombinace jední z těch dvou věcí. Uh, síla tanků v blicu nebo v tankách, uh, nebo aspoň za mě se rozděluje na no, pohyblivost, palebnou sílu a pancíř. Tady ty tři atributy. A když nemáte ani jeden z těch atributů nějak extrémně dobrý, respektive jenom jeden z nich je OK, a to je pohyblivost. Jezdíte 50, co 20, je fajn. Ale co se dělá týče, máte 2300 DPM, -ko. Ten je, to není nic, prostě nemáte DPM. -ko. Máte špatný, dlouhý aim time, slušnou přesnost, ale ten gun je taky nic moc, 225 alfu, to je prostě na osmičkových metkách s takovýmhle loadem, málo, I proč je to, tak pro porovnání, uh, proč je to nabíjí druhou a třetí ránu rychleji, uh, je, je pravda, že se tam počítá interclip, ale má 240 alfu, uh, je, je pravda, že proč je to je docela špatné porovnání, protože to je uh, auto stroj, který se hraje úplně, úplně jinak, no, ale prostě, to dělo ničím neexceluje. Uh, máte 10 stupňů deprese, což je příjemný a jste prostě amík klasický. Uh, takže byste si řekli, no tak když skopím dělo, využiju 10 stupňů deprese, tak aspoň v ocinkám věží, no ale věží neocinkáte vůbec nic, protože na tu retě máte 114 mm a osmičky standardní municí vás probijou do mantletu. Samozřejmě jo, jsou tam místa, kde se to může svést nějakým způsobem, ale uh, je, to, je to hrozně nepravděpodobné. Vana 76 mm, a uh, Možná pod takovýmhle úhlem nějakou sedmičku odrazíte, ale jinak bych to úplně neviděl. Záda papírový, probitelný hečkama. Prostě o ničem tank, o ničem tank. Dáme si s ním několik naživo hraných bitev. Mám tam, jo mám tam, mám setup. Dám si s ním naži, několik naživo hraných bitev a doufám, že si ukážeme tu jeho nekompetenci, Nekompetentnost uh, konkurovat tankům prostě v této metě v roce 22. Uh, ani když ten tank vyšel loni, tak nebyl nějak dobrý, reálně. Byl asi trošku lepší, protože přece uh, ta meta se ještě trošku vypowercreepovala, a přišlo ještě nějaký osmičkový prémiáky, které jsou prostě lepší než uh, cokoliv jiného. VGčko se už roky nedrží toho. Uh, toho nápadu nebo toho, toho rčení, který mělo, že premiáky nikdy nebudou lepší než uh, vyskoumatelní tanky stejný třídy, stejného týru, takže prostě tato hra je extrémně pay to win a pokud, uh, pokud musíte platit za stroj, který je paradoxně i třeba podprůměrný, tak to fakt není ta cesta. A fakt to porovnávám hlavně z toho hlediska, prostě porovnávání s jinými osmičkovými prémiákama. Tak mám ta 1375, ale to je protože nemá absolutně žádnou peně. Ten motor je taky slaboučký, vidíte, že ta... Já jsem měl problém před tady ten kopec, reálně. 1357, která teďka v shopu. Okej, okay, isuna, isuna, má pěknou pozici. Takže jsem vodil z toho bombu. Takže by to chtěla teďka zmlátit tu 13, než odjede. Jo, filhečko, ty hečka jsou slabonký. Možná něco, co se dá čekat od 90 mm děla, to je asi jako nedá brát jako vysloveně nevýhoda. Je spíš standard. No ale já teďka svítím, což není vůbec dobrý. že bych to teoreticky už svítit nemusel. A chtěl bych si ukrást nějaký damage, třeba to tamhle je zpětky. To je další stroj, který potenciálně si myslím, že by si zasloužil místo v této videosérii, protože to je opět v porovnání s jinýma osmičkovými prémiovými hevinama prostě tier 7. Proti takovému šárkovi, to je tier 7. Proti takovému účku, prostě účko versus IS5. Jako to je Tený porovnání. A vidíte, že já za prvý teda uh, spíš kecám, než hraju. To je první problém. Druhý problém je, že i když si dojedu pro nějaký ten damage, no za prvý vám relativně trvá si pro ten damage dojet, a když už si pro nějaký damage dojedete, tak jste viděli několik. Kra ten kruh, vidíte, jaký jak je obrovský ten kruh, jak dlouho musím dotahovat, abych vůbec prostě dal těch 200 damage a když už dám těch 200 damage, tak musím čekat skoro 6 sekund, než můžu dát dalších 200 damage. 7 0 přest a tohle to je taky prostě věc, která se teďka na publiku stává o denně, o tom, že je public totálně s prominentím v prdeli a se nemusíme ani bavit. 1000 damage a nebyla to úplně dobře zahrána hra, <laughs> teda poslední, poslední na skóre, nedá se nic dělat. Měli jsme relativně hodně dobrý tým v úzovkách, každý z toho týmu má přes tisíc uh, že, že to prostě zasloužený přes. Ale ty hráči prostě? Ty hráči? Jdeme dál, jdeme dál. Uh, doufám, že tady ta bitva bude o něco malinko lepší. Uh, třeba tak z 50% minulý bitvy to byla moje chyba, že jsem uh, měl tisíc Zemič. Z druhých 50% to, že ten tank je prostě. že ten tank není, není dělaný uh, na. Average, nebo respektive nejste s ním schopný mít uh, tak vysoký Average, protože k tomu nemá prostě potřebný Potřebný predispozice, potřební atributy, vlastnosti toho stroje Tak, doufám, že nás to hodí do bitvy Ještě dnes Půlminutová Q-time, protože Bylo teďka na chvilku přes 60, tak Děkujeme uh, Mayan Ruins Já pojedu vlevo, doufám, že tam pojede i ta naše Chimera Lightweight, máme dva Lighty Uh, máme anihilátora, yes. Uh, tak to je zaručený vin, že ano? No a pojedu doleva. A... Jdu na depresi. Reálně ta chiméra, kdyby se rozjela, kdyby se rozjela hned, tak uh, mě stíhá. Chiméra má taky maximálku 50. A náš like je AFK. Naše hevina je AFK, takže máme ani anihilátora, like se rozjel. Anihilátora AFK. Cent. Go, reálně tady teďka bude docela clash jednoho strašného stroje proti druhému strašnému stroji, ale mně se vůbec nelíbí, že to protože je to jede. Takže fakt jede. Naštěstí nestřílí mě. Můžu potankovat nějakou ránu a ta 49 přežije. jednu dostanu. Při proč je to 240 alfa? Reálně kdyby tenhle ten stroj měl 240 alfa o těch 15 víc, tak to udělá tak strašně moc. A tady jste viděli, jsem opět. Dobře, tohle to. Já jsem byl prostě greedy po té ráně, ale o té 49 jsem tam opravdu, opravdu nevěděl. Um, já teď přemýšlím, jestli tu videu počkat a dát ještě jednu, protože... Ale teoreticky není, není zapotřebí, protože tady ty dvě bitvy jasně ukázaly. Prostě, aspoň teďka víte, že, uh, s, pilot že s pilotem uh, vás 49ka probije do boku. A můžeme se podívat, kam mě probil. Nevidím tady nikde tu pene, Pravděpodobně někam mezi pásy, anebo nad pásy. No prostě, tady ten tank je totální a strašný garbage. Uh, tady ty dvě bitvy byly pravděpodobně poslední, který jsem s tímhletím strojem kdy zahrál. Protože tohle to opravdu fakt tohle to opravdu fakt ne. Uh, můžete mi do komentářů napsat, co si vymyslíte o T25 Pilt 1 a jestli je to pro vás třeba hratelný stroj, nebo s ním máte podobné zkušenosti, nebo k němu máte podobný vztah jako právě já. Pokud se vám tohleto videjko líbilo, tak budu moc krát rád za palec nahoru, nezapomeňte odbírat se zvonečkem, ať vám uniknou další videa a streamy. No a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu a do komentářů mi taky napište nějaké vaše třeba nápady na příští středu strašných strojů. A ještě jednou se omlouvám, že tady ty bitvy byli prostě Gerbič, ale můžu to svíst na to, že celá tady ta série je prostě o Gerbič, takže vlastně to nevadí. Díky moc, mějte se a zatím, ahoj.